Ahoj, už jsme tady zase. Teďka nás čeká další přednáška Kuba Kašpara a Jana Labíka, jak pomocí Design Spiritu bezpečně zahájit projekt lockdownu. Takže poprosím na začátku opět o medailonek a potom se do toho můžete pustit. Tak jo, ahoj, já jsem Jakub Kašpar, jsem UX designer v CN Group, v CNku jsem asi 2 roky, s tím, že UXu se věnuju nějakých posledních 5 let, předešlý zázemí mám právě v grafice a ve frontend kódování a teďka předám slovo Honzovi, ať se taky představí. Ahoj, já se jmenuji Honza Labík, jsem ze CN Group, kde pracuji asi 8 let, v současné době jako UX designer, dříve jako frontend vývojář. A dneska vám teda popovídáme o design sprintu. Co všechno řekneme, v krátkosti představíme CN Group v jedné větě. Řekneme, co design sprint vůbec je, jaké jsou jeho přínosy, výhody, když ho použijeme pro projekt, porovnáme provedení face-to-face a s remote provedením, čili na dálku. A pak zmíníme, jak se dají využít jenom některé části techniky design sprintu při vývoji. Jako CN Group jsme software house a dá se říct, že máme poměrně hodně projektů, v podstatě každý měsíc startuje něco nového, takže se starty projektu máme docela bohaté zkušenosti. A jak většinou start projektu vypadá? Obvykle klient věří, že na projekt je připraven, chce už rozjet vývoj nové aplikace. Má vizi, má budget, má tým, klient je prostě připraven. Ale je to opravdu přesně takhle. Je tam několik situací, kdy všechno nefunguje na začátku. Často chybí buď úplně nebo částečně roadmapa, čili nejsou jasné úplně přesně priority, co má být v MVP, co se bude vyvíjet později. Jsou trochu nejasnosti v backlogu, některé user stories chybí úplně nadefinovat, nebo jsou tam nějaká bílá místa, jsou tam abstraktnější pojmy, tudíž všechno není úplně zřejmé, co se tím myslí. Často chybí vizualizace, ať už v jakékoliv podobě, což se pak zase odrazí v momentě, kdy se pokusíme definovat přesně úkoly pro vývojáře nebo pro kohokoliv v tom týmu, tak ztrácíme se pak trošičku zase v abstraktnějších diskuzích, nevíme přesně, o čem se bavíme. A bohužel často a v neposlední řadě taky není vůbec ověřený celkový nápad vůči cílové skupině, kdo má naší aplikaci ve finále používat, jestli vůbec jdeme správným směrem a má to všechno smysl. Právě tady ty, řekněme, nedostatky se snažíme pomocí design sprintu na začátku řešit. Co to tedy design sprint je? Je to 5denní workshop, kdy bereme na začátku nějaký velký úkol, který není třeba jednoduché uchopit, je to něco trošku složitějšího, nejistého a pokusíme se během těch 5 dní vytvořit prototyp aplikace, ověřit to s reálnými uživateli, vlastně tak jako skočit do budoucna a i hned se poučit, co tam nefunguje, co je potřeba udělat jinak nebo líp a přeskočit tím vlastně tu fázi vývoje, poučit se trošičku dřív, abychom věděli, jestli jdeme správným směrem. Tohle je poměrně ambiciozní cíl, udělat něco takového během 5 dní, čili máme tady takový hlavní princip, aby to všechno vůbec šlo a mohlo fungovat. Během design sprintu se snažíme o takzvanou společnou individuální práci, čili většinu času máme aktivity, úkoly, na kterých pracuje každý sám. Potom si navzájem nazdílíme, co jsme vymysleli, připravili, nějak se to probere rychle, ohodnotí, často se hlasuje, udělá se rozhodnutí, kudy dál a pokračuje se. Minimalizujeme tím diskuze, minimalizujeme tím ty stavy, kdy se uteče někam mimo, stráví se den nějakým jednáním a kolikrát z toho není přínos. Tady si nemůžeme nic takového dopustit, čili hodně se snažíme dělat individuální části, minimalizovat diskuze. V podstatě zavádíme Paretovo pravidlo do praxe v tom, že v malém čase velice rychle chceme něčeho dosáhnout, musíme tam mít určité ústupky, ale využíváme právě proto tu malou individuální práci, pak máme nějakého rozhodovače,
který vždycky udělá rozhodnutí a jde se dál. Aby design sprint mohl fungovat, musíme sestavit design sprintový tým. Obvykle 7 lidí víc už nebývá zas dobré, aby nás nebylo moc, aby tam nebylo příliš mnoho diskutování. Mělo by to být někdo s chutí pro věc. V ideálním případě často tou hlavní osobou, rozhodovačem, decision makerem, takzvaným, bývá product owner té budoucí aplikace. Často se snažíme zapojit také CEO, CTO z někoho z té biznisové části, kdo to vidí trošku, řekněme, z vrchu. Další role ideálně někdo z marketingu třeba, nebo z hotline, někdo, kdo má zkušenosti z předchozího vývoje, když třeba děláme aplikaci, jejíž nějaká předchozí starší verze už funguje, tak někdo, kdo se třeba podílel na tom nebo na údržbě stávajícího systému, abychom věděli o tom budoucím projektu co nejvíc z mnoha stran. Ne všichni se nám ale vejdou do design sprintu, tudíž my první den ještě budeme potřebovat takzvané experty, to jsou přesně ti, kteří se nevešli do toho design sprintu, nebudou s náma celý týden, ale my je využijeme jednorázově, aby jsme se taky od nich dozvěděli co nejvíc. A samozřejmě potřebujeme na to opravdu vyprázdnit si kalendář, ideálně fakt na 5 dní, abychom se mohli intenzivně všemu věnovat. Těch 5 dní vypadá zhruba následovně. První den se snažíme zmapovat ten problém, pojmenovat všechny důležité věci, dostat veškeré know-how z lidí, kteří o tom něco vidí. Potom připravujeme nějaký návrh řešení, rozhodneme, co si myslíme, že je ta správná cesta, postavíme na tom prototyp a poslední den otestujeme. Trošičku konkrétně, první den může vypadat například takhle. Svoláme experty, snažíme se z jejich hlav dostat všechno, co opravdu už o tom vědí a děláme si poznámky, takzvané how might we notes, čili kdykoliv nás napadá nová myšlenka s ohledem na to, co se dozvídáme, děláme si poznámky, pak si je trošku utřídíme, zorganizujeme, vylepíme je, aby je všichni měli na očích. Takhle například může vypadat výstup v první půlky dne. A na konci prvního dne se snažíme udělat takzvanou mapu, opravdu zmapovat doslova ten problém, tudíž máme nějaký dlouhodobý cíl, víme, kam směřujeme, víme, kdo vstupuje do toho našeho procesu, jací uživatelé, pojmenujeme jednotlivé kroky a snažíme se identifikovat tu hlavní část, to, kde vidíme, že třeba jsou nejasnosti nebo nějaké nejistoty, takže víme, že to je to, kde chceme prototypovat a ověřit s reálnými uživateli, jestli naše řešení bude fungovat nebo ne. Tohle je knižní ukázka, kdy cílem bylo urychlení zkvalitnění procesu při výběru pacientů do nějakých klinických studií, takže tam se pojmenovala jako ta stěžejní část, tak, kdy vlastně se vybírá, kdo bude zařazen. Z našeho příkladu bankovní aplikace, tady vidíte, že mapa je trošičku složitější, ale je to spíš, že byla detailnější, řekněme, a byla vybrána tady ta střední část jako ta stěžejní, tudíž několik spíš menších úkolů pro ověření, že bankovní specialista bude schopen udělat běžné úkony při komunikaci s klientem. Ještě jedna ukázka takové mapy, to je interní design sprint pro CN Group, kdy jsme řešili nové webové stránky a jako ústřední bod jsme tady identifikovali, že je stav, kdy si uvěříme, že lidé opravdu pochopí, co vůbec děláme a že budou mít nějaký dobrý dojem z toho webu, pochopí. Když se dostaneme sem, tak to znamená, že už víme, kam míříme, co je cílem našeho snažení design sprintu, našeho prototypu, na co se tady máme zaměřit. V úterý tudíž potřebujeme čapnout tušku papír a skečujeme. Skutečně opravdu každý z toho design sprintu, z toho design sprint týmu. Není potřeba umět kreslit, je potřeba umět psát čitelně, to se dá. Je potřeba umět nakreslit čtverečky, kolečka, možná něco trošičku víc, ale opravdu zvládne to každý a vygeneruje se několik řešení. Obvykle 7, když je nás 7, vylepíme si je více či méně anonymně a
Snažíme se najít ty dobré nápady, zajímavé nějaké přínosné myšlenky, které by se pak daly využít. Na konci dne, v ideálním případě, nebo na začátku středečního dne, vybereme jako jedno z těch řešení, jako to stěžejní, na kterém budeme dál pokračovat. Případně se ještě pozbíráme z ostatních těch řešení nějaké dobré nápady, abychom to všechno pak dali dohromady. V další fázi, protože už máme vybráno, co chceme dělat, tak musíme ale připravit podklady pro ten prototyp, který budeme vytvářet. Tudíž děláme takzvaný storyboard, čili scénář, kde se do detailu snažíme opravdu připravit už ten obsah prototypu. Dá se říct, že jdeme do detailů už krok po kroku, tak jak když si představíme, že uživatel bude plnit nějaký úkol v tom našem prototypovém, v té naší prototypové aplikaci, tak tady už se snažíme dodefinovat každou maličkou věc. A vidíte tady na příkladu, že v maximální možné míře využíváme to, co jsme předtím naskečovali. Nesnažíme se tady vymýšlet nic nového, naopak co nejvíc používáme ty nápady, které jsme předtím ohodnotili, jakože jsou opravdu zajímavé a že by bylo fajn použít. Čtvrtek prototypujeme, zaměřujeme se opravdu na fasádu, čili jako westernové městečko máme jenom čelní stěny, vypadá to hezky, vypadá to jak reálná aplikace, ale máme tam funkční jenom to, co potřebujeme, abychom ověřili ty naše klíčové momenty, abychom pochopili, jestli uživatel bude tu aplikaci používat tak, jak my jsme plánovali, jestli všechno pochopí, jestli tam bude informací dost, nebo naopak jich nebude příliš mnoho. Strávíme nad tím prototypem jenom jeden den. Je to náročné, ale dá se to a je to přesně tak akorát, abychom ověřili to, co nás nejvíc vlastně na tom prototypu trápí. Pátek je pak ve jménu testování, stačí nám 5 uživatelů, potřebujeme, aby byli opravdu, ale reální, to znamená někdo, kdo zastupuje potenciálního klienta, zákazníka a na nich si ověříme, jestli, když budou používat ten prototyp, my je přitom budeme pozorovat, většinou pro ně máme nějaký úkol, který pomocí toho musí vyřešit, sledujeme, jestli jim dává všechno smysl, ptáme se jich v případě, že vidíme, že něco nechápou a snažíme se identifikovat, co se nepodařilo, co jsme měli v prototypu vlastně špatně. Ne všechno se během design sprintu podaří a nejčastěji to jsou klíčoví lidé, čili ne vždycky si například decision maker vyčistí úplně kalendář, pak nám uteče, předá na někoho rozhodování, ten za něj třeba rozhodne ne úplně správně nebo stejně, takže to je asi největší problém, který se může stát. Často, když takhle jste v kanceláři, tak vám úplně nelepí ty lepíci, takže pak někdy přijdete druhý den a všechno spadalo na zem, nebo vám to všechno uklízečka vyhodila, protože si myslela, že už to je prostě nepořádek. Někdo bohužel nepíše opravdu čitelně, takže zase máte pak problém, sice tam nápady jsou, ale vy si je nepřečtete. A nebo se stane třeba, že máte velice malou kancelář, málo tabulí napsaní, nevejdete se tam. Jsou to spíš menší problémy, ale může to trošku zkazit den, řekněme. Nicméně přínosů je opravdu dost a ta hlavní je opět, ověříme si myšlenku za 5 dní. Máme skvělý základ pro další část, čili kick-off nebo už rozjezd samotného projektu. A v neposlední řadě taky docílíme toho, že lidé se víc celkově ztotožní s tím nápadem. Když vidíme, že jdeme pak správným směrem, tak o to spíš se nám podaří mít nějaký moment, rozjet to s nějakou vervou, řekněme. Pro vývojáře většinou se podaří díky tomu to, že vědí opravdu, jak má aplikace fungovat, často i jak má aspoň v základu vypadat, ale také víme, co nevíme, čili během design sprintu některé oblasti musíme prostě vynechat, věnujeme se jenom tomu nejdůležitějšímu, takže ale předem víme, co ještě není naspecifikováno, product owner, než zahájí samotný projekt, tak ví, co ještě musí dořešit, jaká velká rozhodnutí je potřeba ještě udělat, co nemáme.
A zase v neposlední řadě, jako vývojář tady vím, že budu vyvíjet aplikaci, která má smysl. Já předám slovo kolegovi. Super, díky Honzo. Já tady nasdílím teďka svoji obrazovku a budu hned pokračovat. Tak, už byste měli vidět všichni. Tak jo, tak Honza vlastně prošel věci, které se týkají toho klasického design sprintu. Podívali jsme se na to, co vlastně design sprint je, jaké přínosy přináší klientovi a jaké přínosy přináší i pro ten samotný tým, který na něm bude pracovat. A co se týká toho remote design sprintu, tak já chci nejdřív začít tím, jaké jsou tedy výhody toho vzdáleného design sprintu. První je ta, že právě nemusí nikdo z toho týmu nikam cestovat. Tím pádem můžete pracovat z pohodlí vašeho domova na to, co jste zvyklí. A klient taky nemusí za vámi nikam cestovat, ani tedy vy za klientem. Druhá výhoda je to, že nemusíte nakupovat spoustu potřebných pomůcek, jako jsou různé psací potřeby a právě ty lepíky, které často nelepí. A další věci, které jsou právě potřebné pro ten face-to-face design sprint. A poslední věc, která je velká výhoda, je právě to, že máte všechno na jednom místě, v digitální podobě, takže se vám většinou nestane to, že na některém lístečku někdo nemůže něco přečíst, anebo právě, že vám paní uklizečka všechny lístečky do druhého dne uklidí a v nejhorším případě vyhodí. Tak to jsou vlastně ty výhody toho design sprintu. Jsou tam samozřejmě i nevýhody oproti tomu klasickému a lokálnímu, a to je týmová atmosféra. Určitě si sami dokážete představit, že je úplně něco jiného, když sedíte právě za monitorem a s ostatními lidmi komunikujete jenom prostřednictvím nějakého vzdáleného hovoru. Je pak úplně něco jiného, když se můžete potkat celý ten tým a zajít po nějakém tom dnu toho design sprintu spolu na večeři, na pivo, úplně jinak se seznámíte, tím pádem pak i ten projekt je pak taková pro vás možná i větší srdcovka. A další nevýhodou je soustředění se, pro některé právě členy týmu to může být daleko náročnější, se zase před tím monitorem soustředit. Daleko jednodušší a nějak mentálně méně náročné je právě psát si veškeré věci jenom tuškou na papír, takže u toho remote design sprintu ta pozornost je často ne zas až taková, jako když jste všichni v jedné místnosti. A pak posledních pár bodů, to se týká testování. A zase chybí nějaký osobní kontakt, například pokud byste testovali prototyp mobilní aplikace, tak nedokážete zjistit informace o tom, jestli ten uživatel se snaží swipovat horizontálně, vertikálně. To zase na tom lokálním design sprintu pak můžete zjišťovat. A není možné právě ani zajistit to úplně stejné prostředí pro všechny uživatele, kteří budou ten prototyp testovat. Každý má jiný prohlížeč, jiný počítač, takže to je takové, že chce to zase odzkoušet dopředu, vůbec než s tím testováním začnete. A taková třešnička na dortu, tak u toho lokálního právě design sprintu je možné využít eye tracker, takže zase pak můžete analyzovat data týkající se toho, na co se ten uživatel podíval nejdříve, co naopak tu pozornost odvádí pryč a tak dál. Takže to jsou nevýhody. A teď bych vám chtěl ukázat, jak přímo vypadá reálná ukázka. My jsme si vybrali design sprint, který jsme dělali interně u nás ve firmě. A ten design sprint se právě věnoval tomu, jak začlenit kariérní stránky do našich biznisových stránek, protože vlastně máme ještě stále separátní na dvou různých doménách. A tady to, co teďka vidíte, tak to je vlastně ten nástroj, který používáme při té remote variantě. Jmenuje se Mural. A tahle šablona to už je přímo i vytvořená ve spolupráci s autory design sprintu, takže veškerý popis všech těch technik už tady máte přichystaný, a tak jak design sprint má 5 dní, tak tady máte prostě 5 sloupečků a pro každý ten vlastně den tam máte všechny ty aktivity popsané. A tady, když se podíváme
blíž, co jsme řešili v tomhle tom design sprintu. Máme tady cíl, můžeme se rychle pohybovat mezi všemi těmi aktivitami, které právě během toho sprintu se odehrávají. Dokonce tady máte právě i možnost toho, aby pak třeba od sebe lidi neodepisovali, tak vlastně můžete zapnout takzvaný private mod a tím pádem, když tady řešíte všichni jako celá velká skupina nějakou jednu věc, tak každý vlastně vidí jenom, že tam se něco děje, ale už nevidí ty konkrétní věci. A tady už máme setříděné ty jednotlivé poznámky od expertů, a v angličtině how might we's, v češtině překládáme jak bychom mohli, takže zkratka JBM. A tak, jak Honza ukazoval ty mapy v té online verzi, tak tady jsme si postupně poskládali právě takovouhle mapu. Zase ta manipulace s tím je daleko jednodušší v té digitální podobě. Je to všechno čitelné. A po odhlasování jsme tady vybrali, že v rámci tohle z toho sprintu se budeme soustředit na ta uživatelská skupina bude teda potenciální zaměstnanec a to, okolo čeho pak budeme ty řešení stavět, tak měl by to být teda více načatý kandidát, který vlastně už nějak tu firemní kulturu navnímal a vlastně během toho i post-corona timeu mu sdělíme, jakým způsobem jsme k tomu přistoupili. Tak to je mapa. A pak tady máme část, která se věnuje inspiraci, což jsou lightning demos. U těch se snažíme, aby jsme každý jednotlivec toho týmu nazbírali co možná nejvíc inspirace, kterou pak právě využijeme u toho sketchování. Sketchování probíhá úplně stejným způsobem jako v té online, offline variantě, s tím, že pak se ty jednotlivé řešení nahrajou semka do toho boardu, a můžeme tady snadno hlasovat o tom, co jsou právě ty zajímavé nápady a potom zase decision maker vybere to jedno řešení, které vlastně je to nejlepší a kolem kterého pak budeme stavět prototyp. Storyboard vypadá hodně podobným způsobem jako v té offline variantě. Máme tady jednotlivá ta políčka, vždycky každé z nich znamená, že to je jedna obrazovka toho prototypu a potom ty, kdo zrovna nedělají, nepracují na prototypu, tak nám připraví veškeré podklady, texty, obrázky a tak dál. A odsud je zase můžeme snadno vzít a vykopírovat. A potom ukázka právě třeba toho prototypu, je to jenom nějaká určitá fasáda, tak může to vypadat takovýmhle způsobem, jste tam schopný prolinkovat ty jednotlivé obrazovky, že už to vypadá skoro jako kompletní nějaký web, s tím, že teda ten uživatel se prokliká až vlastně k tomu cíli, který jsme si dali jako vlastně ten úplně konečný cíl celé té mapy. Tady v tom případě to vlastně byl nějaký detail pozice s tím, že jsme chtěli i vidět, jakým způsobem by nás pak ten potenciální uchazeč kontaktoval, když by vlastně měl zájem. Tak to je prototyp vlastně desktopové aplikace. Honza vám ještě teďka v rychlosti ukáže prototyp vlastně druhý, který jsme vytvářeli pro klienta, tak já teď tady přestanu sdílet svou obrazovku tak a předávám slovo Honzovi. Já doufám, že vidíte zase moji obrazovku. Tady je to teda anonymizovaný příklad a je to jen zhruba třetina toho prototypu, jenom aby bylo vidět něco úplně odlišného. Byla to mobilní aplikace, která měla pomoct, řekněme, minimalizovat nějakou administrativu papírování při výrobním procesu v malých výrobních linkách, neřeknu v továrnách, ale představme si nějaké takové spíš rodinné podniky. A myšlenka tam byla, že se využije skenování QR kódu pro identifikaci toho, s čím se zrovna pracuje, takže tady se naskenoval QR kód na nějakém stroji, nějaký lisovač to byl. Řekne se, jo, budu tvořit něco nového, vyberu si, co se tam zrovna bude dít, dostanu instrukce, co mám dělat, nasyp tam ingredienci A nebo nějaký materiál, takže zase člověk naskenuje krabici s materiálem, který tam nasype, potvrdí si, co tam přesně vložil,
naskenuje pak ještě nějaké další materiály, které vkládá a zahájí produkci, stroj pracuje, my víme, že se něco děje a díky tomu jsme pak schopni zase mnohem líp říct, tady jsou výstupy, máme 27 kg nějakého finálního materiálu, nějaký odpad, ukončíme produkci a můžeme pak definovat, co se děje dál, jestli předáváme něco do krabic, do kontejneru někam, zahájíme údržbu stroje, vytváříme něco nového a tak dále. Čili je to anonymizovaný tady takový jednoduchý příklad, ale jsou to už konkrétní úkoly, které jsme byli schopni pak ověřit s lidmi, kteří opravdu pracují v tady těch provozech a díky tomu jsme dostávali pak velice dobrou zpětnou vazbu, jestli takhle by to používali, co by tam nefungovalo, co by tam fungovalo. Je to jenom takový malý kousíček z reálného prototypu, který jsme nedávno udělali. Jo, super, tak já si vezmu zase zpátky slovo. A měli byste teďka zase vidět zpět prezentaci, moji obrazovku. A ještě jsme vám chtěli nazdílet, jaké jsou nejčastější zase věci, které se nepovedly, nějaké fuck-upy. A určitě špatné připojení k internetu, to je jedna z nejčastějších věcí. Je dobré si s jednotlivými členy toho Design Sprint týmu zavolat předtím, vůbec než Design Sprint začne, tak abyste vychytali právě špatný připojení k internetu nebo nějaké odezvy zvukové a tak dál. Ale i například zeptat se, jestli ta firma nemá z bezpečnostního hlediska restrikce ohledně toho, že pak ty zaměstnanci nemůžou používat mobilní telefony s foťákem, tím pádem pak by nemohli třeba ty řešení vůbec fotit a nahrávat. Takže to jsou určitě věci, které je dobré ověřit si dopředu. A celkově, ať už se teda jedná o klasický design sprint, anebo o ten remote, tak co díky tomu váš tým i ten klient získá, tak je právě ta efektivní týmová práce, veškeré ty aktivity jsou vlastně časově omezeny, takže všichni fakt se snaží hodně pospíchat tak, aby ze sebe dostali úplně to nejdůležitější, nesoustředili se na úplně nejmenší detaily. A u nás právě v Sienku za poslední 4 roky se výrazně rozjezd projektů zlepšil právě díky tomu, že ty design sprinty využíváme. A i kromě toho, že teda po 5 dnech máte ověřenou myšlenku, po tom, co už ten design sprint vlastně skončil, začali jste pracovat na projektu, tak se furt můžete vracet ke všem těm nápadům, které během toho design sprintu jste vytvořili. I když zrovna třeba to řešení, které bylo vybráno, tak bylo vlastně úplně, úplně jiné. A ten úplně největší benefit, který za těch 5 dní získáte, je to, že zjistíte, jestli vůbec ten projekt má smysl. Tady, když se podíváme na ten obrázek, kdy zjistíte na konci maratonu, že jste běželi celou cestu špatným směrem, tak vás to asi bude hodně mrzet a hodně bolet. A to stejné se vlastně děje, i když by klient například se pustil do toho projektu a zjistil po půl roce, že to, na čem pracoval, tak vlastně nikomu nic nepřinese, ani jemu, ani vlastně tím jeho uživatelům, kteří by ten produkt pak měli používat. Teď jsme se i vlastně podívali na to, že existuje nějaký klasický design sprint, remote design sprint, ale všechny ty vlastně aktivity, které v tom design sprintu jsou, tak se dají použít i jednotlivě. Například můžete zorganizovat s tím týmem, s kterým už na nějakém projektu pracujete, tak jenom třeba jednodenní workshop, kde si právě uděláte tu ideaci, nějaké nápady si vytvoříte a výstupem pak bude storyboard, a na kterém se vlastně všichni domluvíte a potom po ukončení toho workshopu jednodenního, tak můžete vlastně vytvořit prototyp a potom ho otestovat zase, abyste věděli, jestli to, co jste vymysleli, tak jestli to dává smysl. A to je z naší strany všechno. Moc děkujeme za pozornost. Doufáme, že jste si odnesli i něco zajímavého právě pro to, jak dobře nastartovat nějaký nový projekt. A pokud toho budete chtít vědět víc, tak za necelý měsíc, 28.6. od 16 hodin budeme mít webinář,
který bude trošku časově delší, cca na hodinu. Budete se tam moct zase ještě dozvědět více informací, doptat na další věci. Takže to je za nás teďka vše. Děkujeme za pozornost a pokud máte jakékoliv dotazy, tak jsem s nimi. Tak, díky moc za přednášku. Já to tady zkusím přepnout, teď se vidíme všichni. Jo, ještě poprosím vypnout to sdílení, ať tam nejsi takový úplně malinký. Honzo? Super. Díky moc za přednášku. Jsem rád, že jste tady připomněli, jak je strašně důležitý, abychom vlastně věděli, proč vůbec ten software vyvíjíme a že jdeme správným směrem, protože ušetříme tím hromadu hodin různým firmám, který prostě potom jdou špatným směrem, potom z toho budou všichni smutní a propálí hromadu peněz. Mě tak nejen napadlo, jak jste zmínili ten Ideation Workshop, existuje stránka 100method.cz, kde se dá, je to takový, řekněme, Google na metody v UXu, tak potom, když člověk něco potřebuje udělat, dobře se to tam hledá, pošlu odkaz do chatu. A máme tady dvě otázky, obě dvě od Chemixe. Tak první otázka. Zkoušeli jste před Mural i jiné softwary? Osobně používám Figmu a ta má nový FigJam. Už jsem to zkoušel, vypadá to fajn. To je můj komentář. Pro podobné spolupracující tablem máte s tím zkušenosti? OK, prostě plusy minusy Muralu, používáte i Figmu, FigJam? Jo, tak vlastně předtím, než jsme začali používat Mural, tak jsme třeba zkoušeli Miro. A to není úplně zas až tak přizpůsobené, není tam ten private mod, asi to tam postupně přidávají, ale FigJam, ten jsme ještě neskoušeli, tím, že vyšel teďka nedávno, ale hrozně se právě těšíme na to, že pak všechno už člověk bude řešit jenom v jednom nástroji. Dokonce tam snad mají přidat i pak nahrávání právě, když dělá člověk interview s těmi uživateli, takže Figma opravdu do toho teďka šlape, tak aby tam byla nějaká ta i research část vlastně toho, té user experience. Takže za nás asi tak. Jo, super, Miro jsem taky používal, taky to jde, až se to kombinujeme se zdí a s lístečkama, všechno to dohromady je úplně perfektní. Ještě se zeptám 28.6.16.00 webinář, ale kde? Tak vlastně zatím ještě nemáme zveřejněné informace na našich biznisových stránkách cngroup.dk, každou snad chvílí během příštího týdne by se tam měly informace ohledně toho webináře objevit. Bude tam určitě odkaz přesně na to, kde se pak ten webinář bude odehrávat. Super. A ještě Chemix má jednu otázku. Jakou máte z recenzi na knížku Design Sprint? Taková ta světle modrá se žlutým nápisem. Hodilo se jí přečíst opravdu. Jako pár dobrých zkušeností a rad do života tam je. A já se přiznám, že si ji vždycky rychle prolítnu, než nějaký Design Sprint máme, než člověk moderuje, tak vždycky si prolítnout tu knížku rychle a hlavně některá to upozornění, tak já to vřele doporučuji. No. A určitě jako doplněk k té knížce, tak je aplikace, jmenuje se to Duco, Duco se to píše, a to právě před každým design sprintem můžete opravdu v rychlosti si připomenout všechny ty aktivity, máte to pořád k dispozici, takže to taky určitě doporučuji. A jak to ještě doplním, kdyby se někdo chtěl do UXu pustit tak nějak jako opravdu pořádně, tak já jsem si prošel před nějakými lety UXVel, uxvel.cz, tak se tam můžete podívat, mají kurz, který určitě není nejlevnější, ale taky rozhodně není nejdražší a stojí to rozhodně za to. Mě to velmi katapultovalo, bych řekl, v tomhle tom oboru. Dobře, zdá se, že to je v tuhle chvíli všechno. Já vám tedy ještě jednou děkuju za přednášku.